Co my to tu máme? My tady máme koloběžku. Ale koloběžka nekoloběžkuje. Baterka se strašně rychlo nabila a strašně rychlo spadne. V podstatě bez nabíječky, když to vytáhnu tu nabíječku, tak v podstatě bez nabíječky to ani nejede. Jenom s nabíječkou. Což je blbé. Takže zřejmě baterie. Tak mi to budeme muset kuchnout a mrknout se na baterku. Ale repas baterie do koloběžky málo kdy bývá rentabilní. Většinou ne. Tak uvidíme. Já tu kolobrndu trošku rozšrubuju a vytasíme baterku a pak se přihlásím. Tak vás tady vítám. Pohodlně se usaďte a můžete se mnou začít opravovat a sledovat, jak mi to jde. Takže takhle. Kávička, vínečko, pivečko, už to znáte a schutí do toho. Tak, baterečku jsme vyloupli a jdem se na to mrknout. Tady je to nějaké vyšisované celé ta baterka, jo? Takže 10,4 Ah, 36 V, jo? Kapacita 10,4, 10 V, 42 V maximálně nabíjení. Co tam máme za články? Pojďme sami na ně. Podívejme sami mu. Hodíme si tu detail. Jo, a vidíme, že vidíme, je tam INR. INR 18650. Každopádně my si to musíme rozdělat. Tady už je to stejně prdle. Prdle a dostat se k té BMSC, jestli tam je. Jo, tady bývá takový tišťáček. No a zjistit, jak je na tom baterka. Tak pojďme na něho. Změříme si první napětí celé baterky, celé baterečky. Takže na prázdno nám to ukazuje takových dobrých kolik. 36,8. Ale nemá to kapacitu, jak si kapacitu to pozbylo. Takže mi to budeme muset stejně asi oholit na dřeň a změřit si vnitřní odpor jednotlivých článků. Poněvadž nic jiného nám nezbývá. Bohužel. Tak jak vidíte, já to holím. A pozor, takže mám tady závadu, já vám ho hned ukážu, takže možná vím, kde se skýtá problém. Podívejme se mimo na něho. Vidíte to, co já? Tady to zafungovalo jako pojistka, to přehořelo. Přehoří. No, tak možná to je celý problém. Možná ty články nebudou až tak špatné. No, tady nám to krásně předunělo. Přehořelo. Tak my si to tady budeme muset přebodovat. Je to tady úplně rozpojeté, jakože. Rozpojitost. Převaděč rozpojitosti. A ne spojitosti. Tak my si to tady přebodujeme, krapet. To ustřihneme. Tady to taky ustřihneme. Ono to možná bude jezdit, ta kolobka. Ještě to samozřejmě změříme, jo? Jak jsou na tom ty články, když už jsme to rozpitvali. To by byla blbost nezměřit to, když už to pitvám. A dáme tady nějaký pořádný pásek. Pásek a nabodujeme ho tady pěkně. Jo? Já si to tady musím lépe připravit na to bodování. A přesně vím, čím si to tady připravím. Přesně to vím. Tady si vezmu na to takový nástroj. A tím nástrojem já to tam trošku popravím. Vezmeme si dremelku a trošku to tady čísneme malinko. Yeah.
No. A je to. A je to, vážení přátelé. Takže my si to tam připlcneme. Já si tady nastartu bodovačku. A připlcneme si to tam krásně na fajnovo. Nějaký pásek si vezmu a tady si to normálně spojíme. Tam si to normálně propojíme. Propojitost. A burítos. To zafungovalo jako pojistka de facto. Jo, ten pásek. Tak uvidíme. Zkusíme tam nabliknout nový pásek. Tady zkusíme nablikat. Zkusíme ho tam nablinkat. Nevím, kolik tam mám. Doufám, že tam mám dost na to, aby to chytlo. Dost tam mám, ale nemám to dost nabité. Musím počkat, než se mě bodovačka nabije. Aspoň trochen. Takže bohužel. 3,4 V mám na svojí... Na svojím bodovadle. Jo, 3,4. A já potřebuji nějakých 5,8 nebo tak nějak. Takže to musím nechat teďka chvilku ten koďůr nabíjat, aby mě to pustilo do stavu bodování. Nevadí, já si to nechám připravené a změříme si zatím ten vnitřní odpor. Pojďme na to, Renato. Tady si to omeráme. Jeden omer. Tady musím dávat teďka bacha, aby se mě tady něco nešluslo, abych tady ještě nevyduněl. Stačí, že jsem minule svítil já. A jdeme měřit, kde se dostaneme. Tady se dostaneme třeba. No, kolik to má? 9,5 milionů. Jdeme to změřit někde dál, třeba tady. Kolik to má? Mělo by to mít přibližně stejně, dostanu se někde. Někde, někam, na něco. Na něco vodivého. Tady je to všecko zalepené. Abych se potřeboval někam dostat. Od někud někam. Třeba sem. A sem třeba. Nebo já nevím. Tady ukazuje to něco. 11. Přes ty pásky. Co třeba tady. A moment. A tady. 10. Kolem 10 milionů to má. To není špatné. Jo, já to všecko to měřit nebudu. Až když by to nefungovalo, ale mám za to, že to nefungovalo, protože to tam bylo přepálené. Byl to takzvaný druháček. Bylo to přepálené. Tak proto si myslím, že to nepremávalo. Tak uvidíme. Každopádně tady je prasklý ten držák. Jo. Je to tady fláknuté, tady je ulomený úplně. Na té kolobce se nemá skákat, jo? Neskákat na tom. Takže já to budu muset nějak zabandážovat, až to tady přiboduju. No, ale to se nemusí nabít. 4 V tam jsou. Takže ono to chviličku trvá, než se to nablije. Ale nablíjá se to. Tak uvidíme. No, takže už se mě to nabíjá. Už tam je 5,2 V. Maximum je 5,8. Takže na těch 5 V už to naboduju. Nebudu čekat, než kdesi, cosi. Já si myslím, že už to bodovat bude pěkně. Jo, boduje to krásně. Si tady sundám tohle. No, takže to tam přibliknuté. To tam poctivě přibliknu. Několikrát. A ukazuje to, že to bylo 1,4 až 1,7 kiloampéru při tom bodování. Tak podívejme se mimo na to, jak to nabodoval Ogara. Podívejme se mu na to. Já myslím, že to Ogara nabodoval úplně fešně. Ještě jsem tam přidal jedno to izolační kolečko, takže jsou tam dvě ty izolační kolečka.
Jo, to znamená tady, kde je to nejvíc kritické, kde je vlastně mínus a plus, tak tam jsou dvě ty kolečka izolační. Pro jistotu. Pro jistotu, pane Pávek. No, tak já myslím, že koloběžka teďka bude normálně běhat. Běžka, běžkat. Že bude koloběžka běžkat. Takže to bude chtět vybit tu baterku ze dvakrát a nabit. A bude to all right. Tak my si ju vybijem. My si ju vyblijem. Pláč máme, co? Pláč máme zátěž. Tak ho zatížíme a vybijeme. A pak ho zase nabijeme. A uvidíme. Hej, terasky. Já to jdu nachystat. No, kolik to tak žere, taková koloběžka? To my nevíme, kolik to tak žere, že? 4 ampéry, myslíte si? A nebo to víte? My jsme to mohli zkusit, kolik to tak žere. Já se jdu mrknu, jestli tam něco bude, kolik to žere. No, máme tam 2,5 ampéry a zkusíme to pustit. Takže na jakých 90 W? Myslím, že to víc asi ani nebere, aby to vydrželo něco. Co? 36,3. Tak uvidíme, no. Zkusíme to stáhnout na nějakých kurňa 35 a pak to zkusíme nabít. Co to udělá? Každopádně bychom to mohli otestovat, no. Tak jo, takže já to teďka típnu, to video. No, přihlásím se, až to zase bude vybité. No, podívejme se mimo v průběhu vybíjení. Nakonec jsem to zvýšil na 4 ampéry, jak vidíte. 140 W. Jo, 140 W to vybíjím. A už to jede přes 20 minut. A ne, tam dosáhnu 35 V, ale už to bude. Takže nechám to ještě malinko spadnout. Jo, asi míň, jo, abych to trošku udělal nějaký cyklus. Takže s článkama můžu jít klidně až na 3 V, ale to nechci. Jo, ideální je tak 3,3, 3,4, no uvidíme, jak to bude rychle padat. Ona už teď měkne, jak už jede takovou dobu na 140 W. No, takže začal jsem nabíjet, takže to napětí by mělo růst, vidíte, 17, 18, 20, jo, a dal jsem tam 4,1 na článek, jo, to znamená 41 V nabíjecí napětí. Proud jsem omezil na 900 mA, tak to nechám nabíjet. No, tak baterečka je nachystaná, tu máme dva konektory, jeden je pro nabíjení, jeden je pro napájení, tak to flákneme zpátky do kolobky a uvidíme, co to udělá. Jo, jinak vybil jsem to. Jo, vybil jsem to na 3,3, jo, a nabil jsem to na 4,něco, jo, 4,05, jo, prostě nenabíjel jsem to na 4,15, takže mělo by to být nabité, uvidíme, ještě tam zkusíme tu nabíječku, jak to dám do kolobky, a pak bych to projel, jestli to pojede, a bude to all right snáď, teda doufám. Tady je ještě rozebraná ta koloběžka. Jo, tady to má nějaký ještě modul a tady do toho prostoru jde ta baterie. Tak já to tam fláknu a uvidíme. Nabíječka nám nabíjí. A koloběžka vypadá, že bude nabitá. Tak to budeme otestovat. No, můžeš až k obchodu a zpátky. Patrně. Tak jede to. Jede to, lude, dobří. Frčí to. To vypadá, že baterka drží. Tady do kopce to jede jako ďábel. Takže půjčil jsem to dceři. Ať to zbytečně nezatěžu já, protože nevím, jestli je to pro také mameluky, jak jsou já. Takže tak. Tak jo, lidi. Takže já myslím, že tady tím záběrem, tady do kopečka,
u nás u lesa, se můžu rozloučit. Kdo jste se dostali až sem, tak je to konec videa. Takže kdo nemáte odběr, já budu rád, vám to nic neudělá a mě to pomůže. Jinak děkuju za lajky, za odběry a za podporu. No a u dalšího pěkného videa. Čus lidi a bastlete. Bastlením se nejvíc naučíte. Tak čau.